Servus a vítejte. Moment, otoč se dopředu, ty blázne, ať mám nějaký úvod na úrovni. Jo, já vím, že ty to nezachráníš, ale to je jedno. Takže doufám, že to moje malý škobrtnutí bylo ojedinělý. Nerad bych se koukal... Ty vole, mu řeknu, že mám, že chci úvod na úrovni a on mi tady ty vole... No to je jedno, jdeme na poštu. Ty vole, počkat. Haló? Tady jsou nějaký skříňky a ty bude potřeba... Co to tady? Vysílačka. Error. Ty kre... All right, suit yourself. Tak počkat, tady máme nějaký ztracený balíčky. Vysílací stanici, to nechci... Co? Ke vchodu do radní... Jo, tady je... Jo, aha, tohle je to. Počkat, co tady to? Poklop. Pojď se podívat do poklopu. Pekoplopu, kiklop, kouli, kouli. Kočka. So a cat licks the stamps? Well, I hope it knows what it's doing. A bit too slow or a bit too fast and whoops-a-daisy, the package gets the wrong postage. Super, no. Tak tady tyhle vypadá to, že nic nemyslím. Další poklop. A cat in a hamster wheel. Aww, cute and strange. Tak jo, no, tak to zavřem. Ať to nevidí ochránci zvířat. Tak, podíváme se teda, pokecáme se s tím letím pošukem. Počkat, co je tady? Plánek? Hi. Please state your business. Chtěl bych požádat... Where can I make a radio call? Outgoing radio calls can be made from every registered private radio device. Co? Where would I find one of these registered private devices? There is no radio device registered for long distance calls. What's that supposed to mean? It has to be possible to make outgoing calls somehow. Not while using a private radio device. Aha. Are there other radio devices registered? There are 3 registered devices for local calls. Super. One is situated in the mayor's office. Another at the front desk counter in the town hall. The communication system of the emergency station is the 3rd one. But it's only possible to make internal calls from there? Well, that's perfect. Aha. Mm-hmm. Dude, you're no fun at all. I mean... Don't you ever have some fun on your job? Define fun. Oh man, you're hopeless. I'm talking about F-U-N. Like when someone falls into an open sewer right in front of your eyes. Or accidentally sets fire to his own foot. Destruction is fun. Yes, as long as it's not happening to you. I like popping the bubbles in bubble wrap. Is that fun, too? Whoa, if you're into that kind of thing. Unfortunately, I only ever need bubble wrap to pad packages that contain smaller objects which have accidentally been put into boxes of postage level 3, and that very rarely ever happens. But when it happens, I guess it's party all around, right? No nic, jako neměl bys mu říkat, že ty vole, ty... Hej, tohle je základní chyba s umělou inteligencí. Řekneš, ničení je zábava, jo, tak prostě zničíme tady to, vole, a máš tady Terminátory, blbečku. So you have a thing for bubble wrap? Unfortunately, I only ever need bubble and that very rarely. To prčic. What's that scratching noise? Is that coming from behind the hatch? Yes. It's the Postal Service replacement cat scratches you catch. The scratching from behind the hatch matches that of Postal Service replacement cats exactly? It's the unlatched Postal Service replacement cat's hatch. Wow. Okay. Postal Service replacement cats? That's cute. And quite useful. I have to replace the regular Postal Service cats when they catch dirt. But don't you have to clean the unlatched Postal Service replacement cat's hatch? I do have to clean the unlatched Postal Service replacement cat's hatch, but there's an unmatched catch. So what's the unmatched catch with the unlatched Postal Service replacement cat's hatch? I have to dispatch the batch of Postal Service replacement cats from the unlatched Postal Service replacement cat's hatch to a latched Postal Service replacement cat's backup hatch. Holy moly! Tak tam to asi není úplně, nebo tam je to si myslím, jazykově, ne úplně tak jako... vtipný ten překlad, ale
to, jak to mluví, catch, hatch, no to je jedno. Takže ty máš blablabla, co pak to nejsou? Tak nic. See you later. Error. To prdela, all right, suit yourself. What's this? Neither mic nor headphones. Oh, must I do everything myself? Do prčic, jak se tomu... Jo, počkat, moment, vole, moment. Já tady mám... mikrofon. Error. Do prdele, vole, blbečku. All right, suit yourself. Sim, vole. Tak počkat, já potřebuju... espresso. Kupony. Kupony! I've got these gift vouchers from Tony's shop. Gift vouchers verified. One light lead weight from storeroom one. Supply your address now. Where to? I mean, what? I don't know. That's a good question. Address verified. What? Dispatch initiated. Hey. Postage being scanned. Postage correct. One light package for dispatch. Počkej, pigeon se... from small pigeonhole is being dispatched. Počkej. Hej! Kurr. Ty kret... Ty vole... Co? Hej, kam mi odešel robot, ty teda... Hi. Please state your business. Chtěl bych požádat o přeposlání. I want to place a forwarding request. State the reason for your forwarding request. Well, I'll be living in Elysium in the future. Self-importance error. Tak jo, no. See you later. Ty vole, mi to poslal někam, vole, já nevím. No ty jsi kokot. Tak, hele. Ptáčku, potřeboval bych... tak dík, ty vole. Proč tady, no to je jedno, medvídek tady někde nahoře, hele, do prdele, počkat. Hey, yuhu, hello. Yeah, what's up? How's work? Everything's calm here, except for those strange radio calls from this Cletus or something. I haven't had any work at all this morning. Cletus? That was a call from me. I have to talk to him at once. No chance, Bubba. The radio station is meant for postal services personnel only. You shouldn't even be up here. I have to make an urgent call. And what, pray tell, has that got to do with me? Well, you're the one with the radio. Keep your hands off. This device is for postal service personnel only. You can transmit till you've got foam coming out of your ears if you want to, but you're not using this device. Capiche? Can I transmit now? Not from this device. Where can I make my call from? Is it local? No, long distance. Good luck with that. Besides this device, there's only one reserve system in the vault of the post office. Okay, I'll use the backup system then. You want to break into the vault? I'm beginning to believe what they say about you. You're suffering from a deluded sense of self-importance. What do you mean suffering? Who's suffering? All right, everyone else is suffering from your deluded sense of self-importance. That's more like it. Don't you get tired at some point? You're messing with me, right? This is Kuvak. I'm as chilled out as can be. What, pray tell, should wear me out here? Well, maybe looking that stupid? Well, can I at least borrow your headphones? Are you mad? I need those for work. Nah. Nice pigeons. Our messenger pigeons? Yeah, those are magnificent creatures, aren't they? If you like contagious diseases. Did you know they take their bearings from the planet's magnetic field? Really? How do you know? I once tied strong electromagnets around their necks. The fools immediately flew the wrong way. Is that so? Yeah, straight towards this rusty mountain of metal over there. You're not too busy up here, are you? I'll be going then. You do that. You shouldn't be here anyway. I totally agree. A kam se dostanu se... Aha. No, tak myslím si, že to zaváhání
Kam jsi mi poslal ten balíček, ty kreténe? Myslím si, že to zaváhání nebylo ojedinělý a já se budu muset podívat znova do toho, vole. He'll never be anything but a slug of bed. Znovu do návodu, píči, vole. Tady teda nic asi není. Tyve, kam jste mi to poslali, vy kreténi? I've waited long enough. Now it's time to go the whole hog. For which I have plenty of time. I hate lines. OK, no, tak fajn, tak jdem do pryč. Tak. If the citizens of Kuvak fear for their lives, they can call for help here. This thing ruined many good escape plans. Počkat. Nemáš tady náhodou... Work. Yeah, right. She's just sitting there twiddling her thumbs. I can do that too. I've got to go. I've been saying that for years, but here you still are. Tak tady to není. Možná tady. Co to? To nic nebylo, takže tyhle tady taky žádný balíček není. Nic. Nic. Tady je zase jenom ten potůček, ty vole. Takže taky nic, vole. Tak jdeme ještě semhle. Počkat, tady na toho bejka, ty vole, ten už je rozuřený dost, vole. Tak to nic, vole. Well. Kurva. Tak tady nic nevyřeším. Tak, než půjdu teda k domku, tak ještě semhle. Tady už to uklidno, pardon, já jsem tady nechtěl bejt. Tak, kámo, s kým bych si měl pokecat, ty vole? Hello again. Hey, hello, sugar puff. Aha, Talk to you later. Bye, sugar puff. Tak jo, no, co tady, vole, tady můžu něco vymyslet. Jo, počkat, tady s tím si... Hello, Dr. Gizmo. Yes, what is it? I'll be back. Wonderful. Tak nic, no. Boy, how often did people around me carry that thing? Tak nic. Tady taky nic. Contact Cletus. Jo, ty vole, kdybych tak věděl, jak do prdele. Mně přišla nějaká, vole, vypíčená kundovina, vole. Nějaký balíček, nevím, kam ho poslali, vole, kreténi. Prdele, to je taky blbec, vole, na té poště jsem taky měl úplný hovno, vole. Nope. Tak jdem nahoru, no, třeba to budu mít na posteli. Nebo na záchodě. Ne. Tak, počkat, pojď do pokoje. Nic tady není, tady jsou ty štípačky, vole, které prostě si nemůžu vzít, vole. Hej, vole, kam mi poslali ten balíček do prdele, když jsem řekl jméno. Tady taky nic není. Super. Tak jo, takže balonky mi jsou asi úplně go. Ale když má rád bublinkovou folii, je to sice jenom jedna bublinka, ale mohl by se tím zabavit. Nebo by mu to mohlo prasnout do obličeje, on by se mohl posrat, rozebrat a říct error. I don't want to send that. And who would I want to send it to anyway? The only one who knows how to handle the thing is me, after all. Tak nic, no. Tak bublinky zkusíme, šperhák. I don't want to send that. And who... The only one... Ty vole, tak tady ale nic není do prdele. Počkat, co s tou kočičkou? Jo, počkat, já musím nějak zašpinit kočičku, vole. Tady, dám ti prostředek na uklidnění. Do prdele, drubu. Jo. Já ho nechci, vole, poslat, já ho chci roz... Počkat, zkusíme tady něco. Tak vlítni tam.
Tak, počkat, magnetické pole. Jak bych to udělal? Hej, a teď bych měl... Please state your business. No. See you later. Počkat, jak jsem tam teda... To jsem měl nějak nastavit. Skříň. Well, the pigeons get their bearings from the planet's magnetic field, right? So, let's see what happens if I start fiddling with this a bit. I love to play God. Ježiš, to... Já hlavně nevím. Aha. Jako 2-2. Nebo to mám být, tady mají být 4. Já tady ten nemůžu, do prdele, vole. Já nevím, jestli tady mám dát 4. Počkat, ale já potřebuju... Já můžu točit... Tady tím taky, ale... Co si tím pomůžu? Tím si nepomůžu. Já potřebuju... Moment, já nemůžu... Ne. Jo, počkat, já to potřebuji stejně, vole. Tady ho potřebuji šoupnout, takže... Hele, zkouším... Kurva. Jo. Ne. Do hajzlu. Já potřebuji tady dostat teďkon, ty vole, tenhle ten. Ty vole! Já to musím přetížit. Ale jako jediný, co mi napadá, tak prostě to dát na... No tak. Dát to... Aha. Dát tady 4. Ale jak se teďko dostanu sem? Já to potřebuji dát, jo. Takhle. Do prčic, vole. Tak to jsem zase v hajzlu. Do prdele, vole! Počkat, takhle. Otoč... No. A... Ty vole, já jsem fakt idiot. Tohle mi je hovnu. Já se potřebuji dostat sem a sem. Jo, počkat, ale já pod... Ty vole, dám tady to sem. Tady to, počkat, potřebuju nahoru. Ne, já tam potřebuju ten... Jak to, že mi to nejde, ty vole? Abych ten prostřední měl... Jo, ten prostřední nemůžu to, jo? Aha, ten prostřední nemůže být prázdnej. Tak, a teď bych to potřeboval tamhle.
Ty vole. Já jsem fakt idiot. Tady ten nemůžu, tady ten nemůžu, tady ten nemůžu. Takže můžu tady s tím otáčet, tady s tím otáčet. Tady s tím a tady s tím. Takže jenom tyhle ty tři. Tak, tohle potřebuju sem. Tak. Teď jsem to pos... Hej, můžeš... No tak, otoč se. Takhle. Ty vole. Hej, to snad... Počkat, takhle. Já potřebuju... Ne, tohle. Ježíš Maria, vole. Ty, tohle bude nejvíc, nejhorší, vole. Ty, tohle potřebuji... Počkat, jak dám nahoru? Jo. Já potřebuji tady jedno. To znamená... Takhle. Jenže já potřebuji tamhle to. No jak hovnu. Tohle mi je... Počkat, když to zkusím... No tak, otoč se ty kundo, vole. Takhle. No tak... Takhle. Ty vole, jak to tam dám, aby... Počkat, takhle. Takhle. Hej, ale já potřebuju ty vole... Aha, on nemůže být mimo, chápu. Takže takhle, když to dám. Jo. A teď potřebuju tohle. Tady to je mi k hovnu. Tak. Proč si tohle to nemůže točit, vole, do prdele? Proč si můžu točit jenom tyhle ty tři, vole, do píči? By bylo moc jednoduchý, co, vole? Já potřebuji... Tady dolů... Tady to potřebuju... No ale teď zmizí... Jo, počkat... Piči... Ne, počkat. Zpátky. Kurva, uhni. Ty vole, 3-3. Super, mám to tady na 3-3, vole. Můžu pryč, vole, přeskočit. Ne, přeskočit, vole. Nechci to přeskočit do píči, vole. Nejsem čurák, vole, ale vymyslím to. A hlavně já nevím, jestli to vůbec... Vůbec má smysl, ty vole. Aha, tohle mi moc nepomůže. No tak... Tohle sem. Tohle sem. Potřebuji dostat tamhle, ale jak, vole. Tak, já to... Počkat, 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 já potřebuju... mít ty... Moment, moment. No toč se, ty zmrde. Tak. Počkat. Takhle. Takhle. Do prdele. Kur.
Kurva vole. Ach jo. Dělej. Tamhle to nahoru. Mě taky nepomůže do píči. Když dám tohle dolů. Takhle. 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 Jaha, to mi nepomůže. Kdybych to měl... Ne, neměl, vole, do píči. Já potřebuju... Jenže... Takhle. Já potřebuji tady mít ten sráč, vole, do píči, na druhé straně, vole. Ach jo. Ne, počkat, já to potřebuji takhle. Ty vole, jakým způsobem? Chtěl bych v holubi blbý, vole. Tak. Já potřebuji dostat... tamhle tu... takhle. Ty pičo, vole! Já se potřebuji dostat, ne, tady to nemůže být nahoře. Nebo nahoře musí být čisto. Držte huby, holuby blbý, vole. Serete mě. Jenže já to dám takhle a mi to k hovnu. Takhle. Jo, nemůžu, vole. Takhle. Píču! Mrtko, jedna, vole, ser mě. Tak. Ale jakým způsobem, počkat, já to potřebuji dostat sem. Teďko, jo hovno, teďkonc, mě k ničemu. Ty vole, já se z toho pobleju, vole. Já se z toho fakt pobleju, vole. OK, hele, ne, tohle prostě, já to mrdám, já, nebo ne mrdám, já prostě končím tuhle epizodu a tady uvidím, až se naseru, tak dám přeskočit a uvidím, jestli to něco udělá, vole, do píči, vole. Prostě potřebuji dostat čtyři ty, myslím si, že potřebuji dostat čtyři do této jedné řady. Takže, já to teda zkusím mimo záznam a pokud se mi to nepodaří, zjistíte to. Pokud se mi to, jo, abych to mohl uložit do píči. Pokud se mi to podaří, zjistíte to příští epizodě. Pokud se mi to nepodaří, už nikdy žádná epizoda nevyjde. Takže asi tak. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.